You're not going through it. It's going through you. And once it's all gone, you'll become the new you. With a different perspective from the same point of view. Fully unaffected by the old truth you once knew. Tak nakonec to netrvalo tak dlouho a sedíme na člunu, našlo se 46 lidí. Podle mě tak do 5 minut vyrážíme na Gili Trawangan. Takže nejdražší celé dopravy z hotelu na hotel, takže taxík nás stál 40, dali jsme mu 50, protože to byl milý pán. Loď stála kolik ani? 35. 35, no a nejdražší je na Trawanganu drožka. A to jsme dali 150 a prostě neukecáš. arašídama. Krásné. To strašně maká, ale tohle by nebylo úplně. Nebylo, no. No, může být krásnější místo na běhání, než je tohle. Grande finish. 4,5 kiláčku a jsme v Gili.
I'm ready, man.